Space, powered by Poštovní spořitelna, TV Očko, Radio Kiss a RGM Entertainment uvádějí RGM Live Space. Chcete svoje vlastní CDčko slyšet v rádiu? Chcete svoje koncerty a davy fanoušků? Zkuste RGM Live Space. Pošlete demo se třemi songy. Na žánru nezáleží. Záleží jenom na vás. Všechno najdete na www.rgmlivespace.cz. RGM Live Space. Šance pro vaši muziku. Šance pro náš talent.